Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. V těch zápisek jde o rovnoběžnost a různoběžnost a v tom já si ještě nejsem úplně jistý, takže to tady zkusím nejdřív natrénovat na tom cvičení přesuňte je do správné jeskyně, co je správné. Pravdivý zápis, nepravdivý zápis. Prohlížím si. Tak, přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Ano, rovně běží, nikde se neprotínají. Pravdivý zápis. Medvěd vylez, aha. Přímka C je rovnoběžná s přímkou A, tak to není pravda. Ty jsou různoběžné, mají společný bod, kterému říkáme průsečík. Přímka C rovnoběžná s přímkou B není pravda, také jsou různoběžné. No a o přímkách A B jsme řekli, že jsou rovnoběžné, takže nemohou být najednou rovnoběžné a různoběžné, tak tohle je nepravdivý zápis. Ale přímka C s přímkou A jsou různoběžné, a přímka B s přímkou C jsou také různoběžné. Bezva. Jdeme dál. Prohlédneme si to. No tak tady, když se na to podívám, tak tady není nic rovnoběžného. Takže všechny ty rovnoběžnosti dám do nepravdivých. A teďka D je různoběžná s E, pravdivý. E je rovnoběžná s F, Pravdivý zápis. Přímka D je roz, rovnoběžná s přímkou F. Také pravdivý zápis. Jdeme dál. Tak, tady to bude náročné. Přímka G s přímkou X rovnoběžná. G, X. Ne. Ty jsou rov, různoběžné. Tady mají průsečík. Nepravdivý. Přímka G s přímkou H. Ano. Nemají nikde společný bod rovně běží vedle sebe. Pravdivý zápis. Přímka H s přímkou Y. Nepravdivý, ty jsou různoběžné. XY vzájemně. Jsou rovnoběžné. Přímka G s přímkou X jsou různoběžné přímka G s přímkou H, tak to ne, ty byly rovnoběžné, takže tohle je nepravdivý. Přímka H s přímkou Y jsou různoběžné, no a Y s X jsou rovnoběžné, čili tady je to. Tak to medvěd vždy vylezl, tak si myslím, že jsme se procvičili, vrátíme se do cvičení a jdeme to určit. Tak, co je správně? Tak u toho prvního. A je rovnoběžné s B. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Takhle bych to měl správně říct. To je pravda. Přímka A je různoběžná s přímkou C. To je také pravda. Nejsou náhodou pravdivé obě možnosti. Zkusím B je Přímka B, zase jsem se přes, přeřekl. Přímka B je rovnoběžná s přímkou C. Ne. Takže už toto není pravdivé, pravdivý je jen tento první zápis. Jdeme dál. Přímka M rovnoběžná s přímkou N. I když jsou trošku šikmo, ale rovnoběžné jsou, protože nemají společný bod. Přímka K je rovnoběžná s přímkou L, takže i toto je pravdivé. Oba dva zápisy jsou pravdivé, svítíme zeleně, ale podíváme se. K nebo M Přímka M je různoběžná s přímkou K, to je pravda. A přímka N je různoběžná s přímkou L, to je taky pravda. Tady jsou pravdivé obě dvě, takže pozor na to. A poslední úkol. Přímka P je různoběžná s přímkou R, to je pravda přímka O je rovnoběžná s přímkou P, tak to ani náhodou. Tady mají společný bod. Takže tohle není pravda. Přímka P je různoběžná s přímkou O, ano. A přímka R, R, jo, tahle, je různoběžná s přímkou O, tady mají průsečík. Takže tady je to ten druhý. Dobrý, tak procvičili jste se také se mnou v určování rovnoběžných a různoběžných přímek. Jestli ano a chápete to, tak mám velikou radost.